že sám to trapera, ninja sme... OK, to dá lepší mapa na ní. Nech na mě koho nebo ne? Nazdar Jacku. Kurva vás tady je? Kurva vás tady je? No, jsem za tebou přímo. Oh my god. Nice. A ten trapper vede by to, že můžu nosit přímo do sklepa. Většinu těch hráčů. No to někde je. OK, ona se uhylovala. Čo čupko? Tohle rozjíždíme docela dobře. Už taky jo, a ty se ještě dáme běžet 100%. Jo, tady se hýbuje. List his, motherfucking bitch. Já tě vidím ty drifty, kdybys to neviděl. Easy. Co mi daří jako zase na druhou stranu, prostě to, co hrá, no. Tady tě hák tady přímo, já jsem kokot. Kurva. Dva generátory, které si klidně udělá, jo, to tady nechaj. Vydám se na tam, aby ten jak vypadá.
Kurwa. Tady furt někdo je prostě. Tady je ta kunda furt. Ty děvko, pojď sem. Not today, bitch. Fucking damn. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Nice, to jsem povedl. Tadyhle poklop nebo nevím. Můžeš ještě zachránit, by the way. Může jít. Nepadá mi tohle instant už. Já jsem že tohle jo. Kick. King Cuk, vole, už je... Ne, není. Jsem tak tím lepší. OK, už tam je. A zase tam píči. Trošku posrala život, kamarádko. Máme háček, paráda. A tady je další háček. OK, nice, takže full house je doma. GG. Já jsem váš pán! Yeah. Škoda, že nemůžu fakáčet. Ano, dobrá. A je to doma, hoši. Je to doma. Je to doma, guys! Je to doma, guys! Je to doma, guys! Nice camping. Yeah, bitch. Yeah, bitch. Thanks. Thanks.